Podle mého názoru věku 9 let. To znamená, u nás ve Slávii pracujeme momentálně U10, speciální brankářské tréninky, ale vzhledem k těm nárokům, té době, kdy ten fotbal posouvá se stále vpřed, tak od léta už budeme pracovat U9. Do U8 brankářské tréninky nemají. Tak už jenom ta podstata věci, že začínají jako hráči, tak to by se striktně mělo dodržovat, to apeluju na ty trenéry mládežnických týmů. A víceméně brankář než moderní doby je 80% pracuje nohama a zbytek je to chytání. To chytání naučit se si myslím, že je jednodušší než ta práce nohama striktně dodržovat. Prostě hrajte, hrajte, hrajte. Není to jenom chytání. Tak u kategorie 8 až 9 v podstatě neříkám 100%, ale určitá 80%, protože ty brankáři už se tam tvoří v těch kategoriích. Přihlásí si, že chtějí chytat, to znamená, dostávají tu šanci být v bráně. To znamená 80-90% práce nohama. Pokud se posuneme kategorie 9 až 11, už se dostáváme do té techniky, to znamená, už mají speciální brankářské tréninky, už můžeme brát 40-60, co se týče poměru na brankářský. Dostáváme se do kategorie 11 až 13, už bychom se měli dostávat obráceně 60-40. To znamená 60 brankářského, 40 nohama. Tak bych to odhodnil. Ano, do té věkové kategorie, o které se bavíme, samozřejmě můžete, nebo měli bychom hráče typu brankářů i stavit do utkání jako středopolaře nebo defenzivní hráče. Důležitý v tom, že v podstatě v tréninkové části je to jiný než v zápasové činnosti. Je tam daleko větší tlak na ty brankáře a oni v těch zápasových situacích stresovějších, jak si dokážou poradit s těma nohama, a to je pro ně velmi důležité. V tomto věku na tyto činnosti, to znamená technika, rychlost, obratnost, a tak dále. Není to o kondici, je to opravdu o tom ty začátky si žít, naučit se s tím míčem pracovat a samozřejmě to tělo rozvíjet, co se týče těch věkových zvláštností toho typu. To znamená opravdu všechno v rychlosti. Snažit se být rychlý, obratný a rozumět si s míčem. Samozřejmě základy musí být o kvalitě. To znamená, nepřehlížet to, když to dělá špatně chlapec nebo děvče. To znamená snažit se, aby ta úroveň byla co nejvyšší, ty technické části. Po těch začátcích ty technické části se snažíme v tomto věku dbát na tu rychlost, aby to bylo provedeno v co největší rychlosti. Protože v tomto věku dostáváme do sebe rychlostní prvky, které se potom těžko dohánějí. Jednoduchá odpověď. Tuto otázku dostávám velmi často od rodičů. Je to v domácích podmínkách využít veškerý druhý míčku, od pingpongových po tenisové míčky, po ty větší. Máte doma čtyři stěny, házecí o stěnu, čistě jemná motorika, chytání jednou rukou, chytání obouma rukama, otáčení se, aby jsme získali tu prostorovou orientaci. Pomocí jednoduchýma prostředkama, to znamená opravdu pingpongový míč nebo tenisový míč, házecí o stěnu levá, pravá. Jednoduché cvičení. Švihadlo samozřejmě, můžete dynamiku, můžete prosouvat svoji vlastní prací doma skákat přes švihadlo. To jsou jednoduché pomůcky. Problém je samozřejmě v těch pozdějších kategoriích. To U9, U10 řešíme samozřejmě i formou toho, že v přátelských utkáních brankáře točíme. Budeme hrát příklad ABC Bráník, přátelný klub Slávie. Budeme hrát proti sobě, poločas může chytat náš brankář za Slávii a druhý poločas utkání odchytá za Bráník. Stalo se nám to několikrát, osvědčilo se. Co se týče těch starších ročníků, a to nesouvisí s touhle kategorií, je varianta posouvání se. To znamená o ročník výše. Tím jsme na ně náročnější, tím získávají větší tlak sami na sebe, musí se více adaptovat, dokazovat, že jsou v těch svých ročnících nejlepší, dokazovat to i o ročník výše. To je varianta. Potom následuje i to, že u nás samozřejmě snažíme se vsadit přípravné utkání v týdnu.
s mužstvem o ročník výš, aby bylo pro toho brankáře znova zatížení a větší, než má se svými vrstevníky z jiných klubů. Tak už v tomto věku vidíme, jestli to je introvert, jestli to je extrovert, jaký má sklony, k čemu tíhne. Tudíž oni si ty své rituály vytvářejí. Vytvářejí si podle svých vzorů, podle toho, co osledují, protože sledují ty kluky, kteří jsou starší, ty ligoví brankáři, takže oni si svoje rozcvičky, oni si svoje talismany, oni si svoje rituály při oblíkání si osvojují v průběhu své kariéry. My trenéři sledujeme rozcvičky, sledujeme jejich chování, ale víceméně až v pozdějším věku se toto ovlivňuje, ne v těchto kategoriích. Samozřejmě měli by si uvědomit, že jsou součástí týmu, neměli by se od kolektivu odtahovat a naopak součástí týmu zůstat a při těch taktických věcech a té sféře toho mužstva na tom by se měli aktivně podílet. Každý ten brankář je originál, každý je nějaký. Tudíž nemůžeme po introvertovi chtít, aby byl extrovertní a obráceně. Takže značka Ideál se musí skloubit opravdu i s tím, s tou technikou chytání, s kvalitou toho či onoho. Pokud on nemá, příklad introvertní brankář, nemá tu organizační schopnost, my to musíme postavit, jeho kariéru postavit na jeho silných stránkách. To znamená, umí chytat, postavme to na tom, že umí chytat. Organizovat nikdy nebude a jestliže budeme přeonačovat svým způsobem, můžeme narazit na to, že i přestane chytat. To znamená respektovat tu osobnost, jaká je, a na základě jeho silných stránek se bude třeba někomu v budoucnu líbit a bude je chtít angažovat. Složka mluvení nebo respektive organizace je důležitá. Samozřejmě nesmí se to přehánět, není to o tom, aby brankář dirigoval celé mužstvo, ale minimálně by měl zvládnout svoji zadní řadu. O to se snažíme a je potřeba i trenéři, aby při utkáních apelovali na ty své svěřence, pokud je neuslyší, aspoň v té obranné fázi, je to na nich. Oni musí upozorňovat, oni je musí upozornit k tomu, že je potřeba verbálně se projevit. V tomto věku je důležité chválit. I když udělá brankář chybu, je důležité chválit, protože na každý té chybě je něco dobrého. Učíme se, to znamená, pokud neuděláme chybu, nenaučíme se lepšit. My musíme chválit i za špatné momenty. Neobírat se tím, že ten brankář udělal chybu a omílat to pořád dokola. Stalo se, vzít si z toho poučení a pracujeme dál. Není to o tom striktně nebo házet na něj dalších x desítek minut to, že udělal chybu. A každý udělá chybu a pokud ji neudělá, nebude se zlepšovat. Vizualizace je velmi důležitá jako zpětná vazba pro brankáře, kteří podstupují zápasy, tréninky, vidí svoje vzory v těch utkáních těžkých, vidí chyby, vidí pozitiva. Je potřeba to sledovat a je potřeba je vnímat. My trenéři to děláme, je dobré i pro svěřence, aby sledovali velké zápasy a těžké zápasy, jak se ty brankáři v těch stresových situacích, těžkých situacích, jak se chovají a jak je řeší. Vybrali jste si nejkrásnější, ale samozřejmě i nejtěžší post v týmu. Věřte tomu, pracujte, ono se vám to časem všechno vrátí, protože za dlouhý leta si dlouho nikdo nebude pamatovat, kdo hrál pravýho beka, kdo hrál levýho beka, ale dobrýho brankáře si budou pamatovat všichni.